Jo, páni a dámy, doufám, že jste přišli na stream. Já mě zbyly tyhle dvě tender oči. A našel jsem po 700, minus 700 a něco vesnici. Přešel jsem prales a to bylo až ke konci streamu. Uzkrát vám děkuji, že jste přišli. A co myslíte, najdu ten end nebo mi praskne? Ty poslední. Tak, jdu na to. Hodíme perlu. Aha. Tak pojď. Jde tímhle směrem. To je někde tady. Že by to bylo tady. Jsem tam blok. Pojď dolů. Tadle praskla. Kam mě to zase nese? Dobrá. A jdu děžit. Ne, pod vodu. Zhruba tamhle do těch míst. A jenom palici. Vy si užijte timelapse.
Tak jak vidíte, paní a dámy, se mi to docela podařilo. Takže tady prošvejdím, teďka za něco stojí, než si zaplavu, snad najdu nějaký chleba. Pokračujem dál, samozřejmě bude to timelapse, jo. Hledal jsem to hodně dlouho, prošel jsem pravosem, prostě nehorázený, roštím vším. Tak jo, já to nebudu zdržovat, teď to za něco stojí, ještě to musím stříhnout. Tak nic, tak se nezdařilo, samozřejmě, že jsem aspoň end našel, tak ho neprozkoumám, mějte se. Jsou doma. Tady máte aspoň nalevo souřadnice, ještě než to ukončím. Jak dlouho mi to trvalo, jo? A jak daleko jsem musel dojít a přes co všechno. Tak to je všecko. BIOS. Pepe.